Dneska vás vítám u nového videa, kdy budu dělat doslova všechno možné, co mi napíšete. Taky nezapomeň na like a odběr. Řekni svoji oblíbenou youtuberku. No tak to seš ty určitě. Máš mě ráda? Ano, mám tě ráda na 100%, vůbec ne, protože tam stojíš a čekáš, než řekne to špatně. Jsme BFF? No tak nejsme BFF. BFF je jakože nejlepší kamarádka, mě nejlepší kamarádka navždycky. To je tam ta, jak si jakože nadabinu tam to Soda Pop a idk. Takže jsme bez B, jsme FF a to je Friendly Forever, takže asi to máš ráda podzim. Podzim je moje nejoblíbenější období, nebo aspoň mezi tím. Tvůj oblíbený příběh ode mě? No tak to asi bude ten unik záborky, nebo tam jak unikají záborky nějak tak. Můžu být tvoje nejlepší kamarádka? I don't know. Dáš mě do videa? To já nevím. To se já nejsem úplně jistá. Moc se nejsem jistá. Ale když se na to díváš, tak hádej, pojď tam seš nebo nejseš. Máš mě ráda? No vezmeš si mě. Kolik ti je? No, mě je 11, ale jako i když tam v popisku jsem téhle otázce moc neunikla, jak teďka vidí. Jak se máš? Normálně. Jsi člověk? Ne, já jsem dýně ze země os. Jaké jsi pohlaví? No já nejsem ani ten, ani ta, tím pádem jsem určitě to. Udělej no, zajímavé. Kolik ti je? A neříkej 0 jako všichni ostatní. No mě není 0, ale -11. A až 18. března mi bude 12. Máš BFF? I don't know. Ne, nemám. Co bys asi tak čekala? Zpívej slovenskou hymnu. No, jsi jakože jistý, že to chceš slyšet? Na Tatrou se blízká se objevují. Kdo je tvoje nejoblíbenější youtuberka? Jak se říká, je to Molvy? Na tu otázku nehodlám odpovídat. Úkol, udělej si chleba s máslem a dej ho do mrazáku, nechej ho tam 5 hodin a nabídni ho někomu. Udělej 5 kliků. Jedna, 2, 3, 4, 5. Tak to bylo lehký, že jo? Ohodnoť kanály Můj pes. OK. Takže začneme tebou a já teďka nevím, jak to hodnotit, tak se jdem podívat na to, jak vydávat častěji. Takže tohle si vydala 4.10. a dneska je hodně. Teďka je 30.9. tak to je pozdě, tak to vypadá na 0. To mě nezajímá, a když se to prsla já, mě vůbec nezajímá, to i mě to mělo zajímat. No a to já musím na 0, to story, na toho jsem dá ani dívat, 0, tak taky ne, 0, protože já jsem královna, já. Bylo mi nějakých cca 9, když jsem začala natáčet, ale pak jsem to zmazala, pak jsem zase
na pár dní začala natáčet, a jsem to zase zmazala, takže nějak tak. I don't know. Jak dlouho hraješ gacha, tak asi, jakože já ho sleduju už hodně dlouho, ale jak hraju, tak já jsem se s přechůlkou díval na galerii a hraju ho teprve rok. Já si myslím, že ho hraju od 9, chápete to? Slibuju, že buď tahle otázka bude ještě jednou, tak už končím s tímhle videem. Jaká je tvoje favka youtuberka? Tak to už jsem říkala. Už jsem říkala jednou, že I don't know. Sorry, ale ne, protože jako já jsem úplně na 10 levelů nad tebou, jako že moc stanou. Ty vůbec neštíhla, to slovo ani neexistuje, jak to můžeš napsat takhle. Když tak napiš, jakože jsi tusá, ale to nejseš, prostě proč? Jaký je tvůj fast song? Já ani nevím, jak mám jakože hodně, co miluju, třeba to Pramgin, ale prostě nemám svý oblíbenou songu. Jak se jmenují tvé košišky? No tak, abyste věděli, tak tohle je moje kamarádka a my máme prostě, že jídu napsat místo kočičky, košiška, tak to máme jakože košišku. Jinak mám i druhou laptop, černobílou a je prostě černobílá hotovo. Co by udělala Moona, kdyby viděla Psychopa a jeho partu? Pro zábavu, tak se jdeme podívat, protože já to nevím. Za prvé, to si jako teďka utekl z Petra, nebo seš jakože oživlýho uhlí. Za druhé, má tě vůbec máma ráda takovýho ošklivýho kluka. Za třetí, tvoje parta prostě není krásná. Chodíš na druhý stupeň? No, tak to je překvapení, ale nechodím, jsem v 5. teprve co třeba. No nevím, někde prostě o rok starší a neměl odklad, tak je už 7. Já jsem teprve v 5. Chápete to, moje logika ne. Jak se sedí? Jak to můžeš vědět? Ty taky ovládáš černou magii, tak to můžeme spolu ovládnout svět. Urobíš moju OC? Neurobím tvojí OC. Tady máte komentář, že jsem to už vysvětlovala jednomu člověku. Vydáš nový video, to se není ani třeba ptát. Jasně, že udělám. Tak a máme tu konec po 7 minutách umírání. To jste na mě dívali, ne, počkat, mám to ještě otázku. Dáš 1000 odběratelů? Ano, dám 1000 odběratelů. Proč bych jsem neměla dát? Však to bude úplně jednoduchý. Teďka jsme hodně blízko, takže budu mega moc ráda. Jenom lidi, máme tu jeden problém. Já ještě neudělám tu songu a mně se nechce. Tím pádem udělám nějakou, no spíš zaspívám nějakou, která už existuje. Takže aspoň, abych to nějak udělala, tak zaspívám a neudělám. Shadow, got your calories. I never look good in mom jeans. Wish I was like you, but I ain't burn great body. Maybe I should have had her. You turn your expectations. No big Barbie. I never got a Pramgin. If I get more pretty, do you think he will like me? Bro, on tak nevypadá, ale já jsem ten text dělal snad celou věčnost, nebo tak mi to aspoň připadalo. Teďka vám řeknu hodně smutnou otázku. Víte, co je teďka? První třetí svatá. Víte, co je teďka? Teďka je konec videa, takže ano, tohle je poslední snímek. Konečně to můžu přestat dělat, protože tohle bylo upřímně utrpení, zabírá mi to v galerii tolik místa a já se nemůžu dočkat, až to celý vymažu ty fotky. Tak naschle a uvidíme se příště.